to prostě. Ona nebude počítat. Nemáš toho? Chci zase pořešit nějak. Budu pozvání dnešního večera. Jo, nechte to taky. Tak bom, 12 k čertu. Koukám, panda ústředí moty celé balady, jako. To jsou tyhle ty, to je ono. A počkej, a 15 exeláků, a to jsou ty, co jsou napsané na Facebooku. Jednou? Jak se se podíš? Začí jednou. Bože, kdo pak nám pomůže? Kdo pak nám pomůže? Když nám nepomůže, nikdo nic nezmůže, nikdo nic nezmůže. Živnáš, nás, než nic hodný čas, než nás se uživí, budeme všichni krás. Kdo tu řeku přeplave, tento děvče dostane, tento děvče dostane. Byl tam si má jeden chlap, on tu vodu přeplával, a když odplul nekraji, volal na ně ze skály. Dobře, chlapci, dobře je, už to děvče moje je, už to děvče moje je. Znáš podle hudby oblou. Pořešali, kež by pány pověšali, hej, nice, a pak jejich služebnice, hej. Ukládám! Neživ nás ten dnešní smutný čas, když nás neuživí. Žena vyhrála, já se zvám. Vidí celou svou rodinu, jde je vydat před jedinu. Bude krást, bude žrádlo, bude klást. Kdo se mojí, ať je doma, půjde ráno obřebát. Guten Tag, Elžíka. Teď spojich. Nebyla tu dnes moje frajerka. Nebyla tu dnes moje frajerka. Byla tancová. Kradli, když mě chtěli věšet, šibeničky spadly, šibeničky spadly. Zkusili ho věšet na javor zelený, ale on jim spadl na snížek studený. Co měli propili, co měli propili. To nedělám normálně. Ani tak nevodu kořalička sladká, jinak o mě vonění pojílka. Jak o mě vonění pojílka. Ani tak nebolí ráda to srdečko, jako mě bolela milé zahrádečka, jako mě bolela milé zahrádečka. Já to mám vidět. Co máš platy? Jste tady týden, naštěstí se nemili. Tak dobře. Vezmeš si Maru. A ty si vezmeš Evu. Jsi slavný. Šandálky se tě vdouvá. A ty uhlíne. Bohatá. Jestli nás nechvíte. Koukal jsem jí pod sukně. Má tam cosi jako kozí od za svoj. Nějaká nemoc? Žádná nemoc. Je to osorkáně. Před ní neuteče. Co si? Právě na to myslím. něco by... Kašlu na to. Když pán Bůh stvořil války, oficíry a četníky, neměl nařídit takovou pitomost. Boží zákony se musí dodržovat. Ať z toho na zemi máte prospěch. Nebo škodu. To znamená dát se chytit. A v nejlepším případě zpátky na front. A proč myslíš vážně? Už toho mám až pokrk. Tak dobře. Žeš, Nikolo? Mlč. Ona mě zná. Chodil jsem za ní každý večer. Víš, že bez ženské nevydrží. Odpustila by ti, ale chtěla slyšet pravdu. Chtěla slyšet, co slyšela. Nač myslíš, Říko? Tady na polibě je dobře, ale velesník si zla. Dám ti sebou maso a sír. No a našim řekně, co jsi pošlo už, mám dost. Že se nedostává. Nikdo nic nezmůže.